Portál Infovojna dne 26.6.2022 uveřejnil článek s názvem Afrika vytvořila koalici bojující proti Big Farmě a VHO. Africká koalice Suverenity v Africe zahájila promítání šokujícího filmu o tom, kdo hraje roli při očkování dívek a žen v Keni. Neplodnost, dvojtečka, dňábelská agenda. Můžeme poděkovat především africkým zemím a Indii, že nedošlo ke schválení USA navrhovaných změn ve smlouvě BHO. Západ hezky jednotně jako správný lokajíček USA s novými totalitními direktivami pokorně souhlasil. Ostatně Afrika má své vlastní zkušenosti se zločinnými firmami, jako je Pfizer a další zástupci Big Farmy. Velmi často sponzorovanými sociopatem Billem Gatesem. Vždyť na občanech jejich zemí prováděly své nezměrné pokusy a nyní jim již k pokusům nestačí jen Afrika. Pole působnosti přenáší i do zbytku světa, který si to však zatím příliš neuvědomuje. Africká koalice suverenity v Africe zahájila promítání šokujícího filmu o tom, kdo hraje roli při očkování dívek a žen v Keni, neplodnost ďábelská agenda. Motivací pro založení ASC je odpor vůči nedemokratickému vývoji, který ohrožuje suverenitu Afriky a všech národů. Tyto hrozby jsou poháněny Světovou zdravotnickou organizací a obecněji Organizací spojených národů a Světovým ekonomickým fórem. ASC je přesvědčena, že společně a bez skorumpované kontroly existuje pro náš svět lepší cesta ke zdraví, osobní autonomii a národní suverenitě. Zahajovací akce ASC se zúčastní 17 afrických vědců, lékařů, právníků, aktivistů a novinářů z Jižní Afriky, Zimbabwe, Ugandy a Keni, stejně jako mezinárodní spojenci, z Velké Británie, Spojených států a Švýcarska. Některá z uvedených informativních a pozbudivých témat jsou: Agenda kontroly populace, jaká je role VHO a reakce. Dále: Lidé proti systému, co dělá VHO v Africe, jak můžeme být skutečně svobodní. Dále: Genová terapie Afrika a svět na Prahu lidstva, verze 2. Odhalování střetů zájmů ve VHO. Subversion dobývá globální zdraví. Dále od demokracie k technokracii. Proč plán VHO na suverenitu selže? Dále globalismus a jedna světová vláda. Proč vlády musí jednat hned? Bocvana. Případová studie o povinném očkování. Lekce pro VHO a Big Pharma. Dále proč musí být VHO pohnána k odpovědnosti za zločiny proti lidskosti. Další téma. Měla by VHO hrát roli ve zdraví? Odpověď z pohledu C19, tedy COVID-19. Další téma. Úloha VHO a Big Pharma v Africe. Po naučení pro budoucnost zdraví. Dále. Proč je Afrika důležitá pro nalezení lepší cesty pro zdraví a lidská práva? Jak může Afrika opustit VHO, aby pracovala na zdraví, míru a svobodě? A další témata. Vícevrstvá perspektiva boje proti tomu, že VHO přichází k moci nad naším zdravím. Kritická role Afriky v odporu vůči VHO a investorům, jako je Big Pharma. Dále silnější úloha Afriky v oblasti práva, spravedlnosti a lidských práv po celém světě. Dírgov. Způsob, jak dát svůj hlas slyšet VHO a vládě. A ještě další téma. Prohlášení. Afričtí královští domorodí vůdci odmítají VHO a Big Pharma. Africká koalice Suverenity bude také promítat dokument Neplodnost, ďábelská agenda film oceňovaného filmaře Andyho Wakefielda, Roberta F. Kennedyho juniora a Organizace pro zdraví dětí. Je to děsivý, ale ne překvapující příběh o tom, jak experiment Světové zdravotnické organizace, tedy VHO, s kontrolou populace pod rouškou očkovacího programu vedl ke sterilizaci milionů žen v Africe bez jejich vědomí nebo souhlasu. Vysílání obsahuje prohlášení předních odborníků, kteří vyjadřují obavy z dalších vakcín, které by mohly způsobit neplodnost u žen po celém světě, včetně vakcíny COVID-19. K uvedenému jen dodávám, že Afrika byla jen testovací pole, přičemž zde již nejde o jeden kontinent, ale o celý svět. VHO s podporou OSN a VIF se nyní snaží praktikovat totéž co se dosud dělo jen v Africe, také ve zbytku světa a zdá se, že nyní především ve světě západním, kde stále, na rozdíl od Afriky, ještě u většiny lidí existuje slepá důvěra v politiky, média a uvedené organizace. V posledních dvou letech si mohli onu důvěřivost otestovat praxi, kdy se jim podařilo většinu lidí přesvědčit dokonce k tomu, aby si více či méně dobrovolně nechali do těla dokonce opakovaně aplikovat experimentální látky. Oni již na experimenty Afriku nepotřebují. Západní svět se jim nabídl sám. Nyní je třeba, aby se i západní svět probudil a zbouřil se, stejně jako Afrika. Zdroj necenzurovaná pravda.